curcuriku a dalším závodníkem je Ukrajinec Krymarenko. Next to jump, the 2005 world champion from Ukraine. Andriy Krymarenko, no problem at 2:40. Žádný problém pro Ukrajince Krymarenka, 2:14 bez problému a s velkou rezervou. Patricia Sarrapiová a její třetí pokus v trojskokanském sektoru, zatím 17. příčka, 13:42. Patricia Sarrapio of Spain. We are already in the third and last round of women's triple jump qualification. Ve výšce se připravuje Slovák Michal Kabelka. A hned po něm by měl přijít na... And we already started also the men's high jump qualification. We are at 2 meters and 40. Trojskoku zatím 15. Patricia Sarrapiová ze Španělska začala nám také výška. Základní výška je nastavená na 2,14 m. Zatím laťku překonal Adonis Mastoras a Eugenio Rossi. Runner in lane number 3, Olympian, World Championships, European Championships participant representing Spain. Dráze číslo 3 startuje španělský šampion